Takže zdravím. Dneska se podíváme na jednoduchou úpravu zimní fotky. Máme tady objekt, psa uprostřed fotky, nějaký les pozadí, namrzlou louku. Takže já si asi vyberu svůj oblíbený štětec. Vyberu pozadí, tudíž les. Zmáčknul jsem, označil jsem si, co budu upravovat. Abych viděl, dneska se Lightroom rozhodlo, že to bude do černé barvy, OK, takže černý. Zvýšil jsem světelnost vybraného objektu, zvýšil jsem kontrast, aby to dostalo lepší barvičky a snížil jsem ostrost, tudíž dosáhneme efektu rozmazaného pozadí. Můžeme tady nastavit ještě větší saturation, takže ještě lepší barvičky. Ono na tom šedo, hnědo, žlutým, takovým nic moc, to asi moc nedoladí. Tady moc těch barev není. Tady jsem si pomohl ještě, jak je vidět, tou žlutou. Tady jsem zvýšil teplotu toho vybraného objektu. Tak. Opět zase štětec, vybral jsem si tady následně namrzlou louku i se psem, všechno jsem to obarvil, s čím jsem se tady patlal, celý jsem to obarvil, barvím. Tak, teď jsem tady samozřejmě z toho vystříhal toho psa, toho uděláme potom zvlášť ještě, že synku odbarvíme. Necháme tam jenom tu louku. A zkusím se to tady dotáhnout, tak aby to bylo tak nějak sedělo. Aby to nebylo moc ani málo. Aby to nepřesahovalo, aby to nebylo vidět potom ten rozdíl na tom. A podsásek ještě trošku. Objedeme ty linie. Kde jsme přesáhli, tady to je vidět docela, ty nohy jsme přesáhli dost. Tak, hlavu, uši. A tady nahoře hlavičku trošku, pod uchem. A ještě tady ty linie. Tak, já myslím, že dobrý. Paráda. Tak, vyberem si tu fotku, vyberem si ten štětec teda. Teď jsme ještě přesáhli do toho lesa, to nechcem, chcem fakt jenom tu louku namrzlou. Tam to máme zvlášť upravený. Tak, jsem dosáhnul toho efektu, aby to bylo fakt vidět, že to je namrzlý. Takže to hodíme do těch modrejších tónů, modřejších, těch namrzlejších, takže určitě modrá víc. Vytáhnu tady stíny, které není moc tmavý. Tak, tady si zkusím, jak to vypadá ostřejší, jak to naopak vypadá, když to je rozostřený. Tady je to samozřejmě ještě, když to je ostřejší trošku, když tam jsou vidět ty stébla a ta tráva a to namrzlo na tom. Takže jsme to trošku doostřili. Upravíme trošku tu kompozici, ostříhneme tu fotku. To nemáme z toho úplnou středovku. Tak, ať je trošku na pravý straně víc, ať to není úplně uprostřed. Takhle je to lepší. Trošku se ten objekt i přiblížil. Tak, teď upravujeme de facto tu celou fotku, teď nemám žádný výběr, žádný štětec, teď jsem tady nastavil celkově tu fotku, jsem zesvětlil, nahoře si hraju s teplotou, buď to možná do teplejších nebo studenějších tónů, pak záleží na vás, co se vám víc líbí, nechám to tady asi takhle. Přidám tomu na celý fotce, pořád děláme teď už upravenou celou fotku. Přidal jsem kontrast.
Tak, tady jsou jednotlivé barvy, jednotlivé stupně barvy. Zelenou jsem dal úplně do háje. Akvamarínu taky. A teď pozor, teď tady si pohraju s tou modrou. To bylo samozřejmě moc. Chce to lehkou ruku, aby to nevypadalo jak z nějakého bazénu. Tady upravuju tu oranžovou, což mi samozřejmě posune ty hodnoty toho lesa trošku těch do těch barev, protože tam ty barvy jsou a obsahuje to ta fotka. S tou červenou asi nebudu moc hýbat. Tak, teď se přejdeme na samotného psa, to ještě nemáme upraveného. Zase ještě test, vybereme objekt. Hezký namaluje na černo. Zase jsme si zmáčkli tady zvýraznění, aby jsme věděli, co obarvujeme. My jsme to nedělali naslepo. No a ještě uši. Tak se snažím nepřejíždět, aby pak nebylo vidět na té druhé vrstvě nějaký čmouhy. Se samozřejmě trošku dobarvíme, aby tam nezanikal, takže větší kontrast. No, teplotu, že si mě nenastavíme, necháme ji takhle. Naopak přidáme tady, zasvětlíme. Nastavíme černo, aby byla více temnější. Doostříme ji určitě, tu dálku. Ještě tady to jemné zostření. Saturace, určitě přidáme jí trošku barvičky, aby všechny barvičky, co na ní jsou, aby trošku lépe vynikly. Tak, teď uděláme očička. Označíme, že si nám má tady úplně stejné oči na té fotce, takže bych to udělal naraz. Nemusí být každý oko zvlášť. Je ten objekt je fakt daleko, není to žádný portrét, takže stačí takhle jednoduše označit a naraz upravíme. Zvýšil jsem tady jas, kontrast a přidal jsem ostrost, aby to mělo nějakou jiskru na tu dálku. No, je to hnedko vidět. Se trošku odráží světlo v těch očích. Tak, teď jsem si fotku oddálil. Ještě pořád mám na výběr toho psa. Tak, dělal jsem ještě takové lehké věci, lehké do úpravy. Přidal jsem tam trošku černý. Tak, teď jsem si přiblížil celou fotku. Je tady vidět, že nám to šumí, takže dáme tady ten noise reduction. Ono nám to tak zjemní celou fotku, jakoby dá to takový blur, jakoby rozmaže, ale fakt jako není to vidět, že by to rozmazalo celou tu fotku, nebo to, je to jakoby, nebo ono to tu fotku rozmaže, je to tak jemný, že to rozmaže spíš ten šum, než jakoby to rozmazalo jednotlivý objekty, nebo to. Když to děláte jemně, teda když tam nedáte třeba 80, když tam máte 20, tak je to úplně v pohodě a šum se ztratí a objekty jsou furt v pohodě. Tak, tady pořád mám to pozadí zase vybraný, trošku to ještě doupravím, aby to celkově na mě působilo v těch teplejších barvách. Dáme tomu lesu trošku té teploty. Tak. Tady jsem se ještě podíval na něco. Hej, tu vinětaci. Asi bych ji tam dal. To je moc samozřejmě. Jen tak lehce, aby pes vynikl. Můžete -5, -5 je málo, -10, to už vypadá dobře. Už to vypadá líp jak předtím. Tak, co ještě. Ještě upravíme trošku. To namrzlo. Tady jsem teda snížil všechny barvy, tak to byla hloupost samozřejmě. Zkusíme lehce odbarvit, aby tam nebylo různá zelená, žlutá, oranžová, aby tam fakt bylo jenom to.
To bylo lehce odbarvený a přidáme jenom modrou. Tím to dostane ještě více namazlý efekt. Tak, ještě tu Jessinku tady trošku dopoladíme. Její větší kontrast. Má trošku vyniklé barvičky. Tak, já myslím, že dobrý. Můžete se podívat na před a potom. Jo, ten rozdíl tam nějaký je. Určitě znatelný. Louka i ten les. Je teď v teplejších tónech. Tak jo, díky moc a mějte se zase někdy. Nazdárek.